Takže čaute lidi, dneska vám ukážu ochutnávku a potřebuju to rozbalit, tak se potom uvidíme. Takže lidi, kupujte si takové ty gabanosy, vidíte? Na to mi dala sociálka lidi, aby jsem si mohl koupit. Já jsem dneska volal na sociálku a oni mi řekli, že si musím koupit gabanos. Takže lidi, ochutnáme, jak to chutná. Vidíte to? Ale ulub si to. Je to velké jako párek. Však to je. Jo, vidíte? A jdeme na to. Ale nezavři u toho oči. Tyjová. To lidičky kupujte. Kupujte si gabanosy. Kupujte si lidičky. Možná sice to je chutné. Mňam, lidi. Takže dejte mi follow, like, komentář a napište ne. A uvidíme další a koment a udělám další video, nějakou ochutnávku. Takže napište do komentáře, jakou ochutnávku chcete a dejte to reportovat, bo tohle mi dovolila sociálka, že si to tam můžu koupit. Takže lidi, mějte se a kupujte gabanosy, vidíte? Tak to je. Takže lidi, čaute. A dávejte koment, adios amigos, čaute.